Ahoj děti, na straně nadepsané sedm, prázdný čtverec, pokračujeme třetím cvičením, otevírám, vyčtete zadání. Nakresli a napiš. Budeme se tady orientovat na číselné ose a budeme tady do té vesnice roznášet dopisy. Pojďme si to nejdříve procvičit. Tak. Tady je ulice, tady je začátek ulice a máme dopis do čísla 7. Kde pak se nachází? Můžu to odpočítat. 1 2 3 4 5 6 7. Tady. Výborně. Tři. Jeden, dva, tři. Tady. Pět. Pětka je výraznější. Tady šest. Šest je i hned za pětkou a také i hned před sedmičkou. Tak ji najdeme zde. Dvojka. Takže tady je začátek, to bude potom nula. Jedna, dvě. Tady. 0, ano, tak teďka jsme ji použili 4. Tohle byla pětka, ta výraznější a i hned před pětkou je číslo 4. Jednička je i hned za nulou, anebo i hned před dvojkou, takže tady. A Matýsek nás chválí, tak jdeme sem a první dopis, červený dopis, neseme do popisného čísla 6. Tak, to tady máme předznačené, takže že jsme ho tam donesli, dáme vědět tím, že tam uděláme tu tečku a ještě napíšeme číslo. Já jsem tady použil stejnou barvu, anebo si můžete vzít tušku. Tak, dopis číslo dvě, takže já to odpočítám od domu číslo 6. takže o jednu pět, čtyři, tři, dva, tady. Takže doneseme dopis a napíšeme číslo popisné. Sedm. Sedmička je i hned za šestkou, tak to nemusím nějak složitě počítat. Tak a jednička je i hned před dvojkou, tak to také nemusím složitě počítat. No tady to není úplně vidět, možná, že tuškou to budete mít lepší. Tak udělal jsem první číselnou osu, doplnil jsem ji. No a co vy na tu druhou? Samozřejmě, že to zvládnete úplně perfektně sami, tak se do toho puste. No a my nyní porovnáme řešení, tak. Já si myslím, že tohle jsme zvládli. No a teď se podíváme, malinko si to zmenšíme. Tak, bezva. Na tu druhou dopis s nulou. Tady. Modrý, žlutý do čtyřky. Hned za ní je pětka, zelená a potom šest, tam nic nemáme, ale sedmičku červenou. Máte schodné? Bezvadný. Co kdybyste si takovýhle typ cvičení vymysleli sami a dávali si ho třeba v lavici mezi sebou?